Kategorie 15-16, další zdáný Livostatu, opět je to Honza Kučera. Takže Honza Kučera, domácí jezdec, zase jak keťák odletěl a jde na jedničku. Za ním opět jeho stálej kolega David Sojka. No a navíc je třetí, to je Fila Urban. A v okřisku tamhle je teď klotovačka, bude tu Jirka Fredrik, nebo to bude Kuba Bouslávek. Takže nám to bude zajímavý do tu šisku, opět lokty v čele stále, je to Honza Kučera, David Sojka na dvojce, Filip Urban na trojce, na